Čau, to je tady Michal, vítám vás u 115. dílu mojej nekonečné série a v tomhle díle jste možná poznali z názvu a podle toho, co vidíte po mé pravici, čili to znamená v levé straně obrazovky, tak budeme pokračovat tady ve stavbě naší poušen místnosti, kterou jsme nějak postavili už v minulém díle, který mimochodem vyšel včera budeme se tam pokračovat, ale jelikož nemáme už moc toho smrkového dřeva, tak potom pravděpodobně ve zbytku dílu, až nám dojde, tak budeme těžit tam dozadu, až se nám načte. To Mega Taigy se načítá, už to je asi načtený. Tam budeme potom těžit, až nám dojde ten dřevo, protože tady koukal jsem někde asi poslední 4 nebo 5 a půl staků. 4 nebo 5 staků celých a ta půlka vím, že tam je určitě. Tak jo. Čili já to asi nemusím kdy prodlužovat. Pouštím si stopky, dneska máme pondělí, 16. listopadu, 8 hodin dopoledne a vy si říkáte, proč je v pondělí ve 8 ráno. No ale nejsem ve škole, jak je to z toho důvodu, že máme ředitelský volno. Je to kvůli těm, co jsou na intru, aby na ten den nemuseli jezdit, protože tady je ten státní svátek, takže by stejně se museli jet domů. A aby na ten jeden den nemuseli jezdit, protože třeba spolužáky až z Děčína, což je nějakých 200-250 km tuším, tak aby tady musel jezdit vlastně včera večer a dneska večer zase odjíždět, tak nám takhle ředitel dal ředitelský volno, že jdeme do školy až ve středu. Tak, a čili co si potřebuji vzít? Potřebuji si vzít sklo, jsem si mohl vzít, klidně jsem už šel. Tudy, protože tu máme tady sklo, takže kde pak máme sklo? Tady. Sklo. Hop, hop, hop. Hop. Podle mě víc to stejně, spotřebuji to dál pak moc nemám. Tady já pak se říkám, jak budou vysoký patra. Tady to je první patro, to bude takovýhle, to je jasný. No já zatím budu přemýšlet, co si pobrát to dřevo, takže... potom je tam... Teď jsme třeba tak ve čtvrtě, máme první patro, že potom ještě potřebuji... Zase velkou vědomu, že vlastně ty poušně, který budu chtít vyrábět, že mám označení ve skalu, takže zase na to teďka můžeme jít mrknout. Počkejte... Počkejte ve skalu, za chvilku mě přijde SMSka. Taky ráno ve 8 mě chodí počasí. Tak, takže ty jsem potřeboval to dřevo, takže to je opatrníš. Tady je dřevo. Budu potřebovat smrkový. Ježiši. Tak. No. Jako to 3,5, ne 4,5, ale 3,5. Tady to vám určitě nevystačí dobu, já když udělám okruh druhého patra. Tímhle. Ale jsem se chtěl vypadat na ty poušny dolů. Jinak surovinu už na to mám, sklo a dřevo. A už přišla ta SMSka. Ale kde jsou ty poušny, jsou ještě níž. A na druhou stranu, to je schodiště. Tady jsou poušny, jo tady jsou. Jde. Tady počká, že. Takhle? To prčic. Ne, tam se spadlo. Tadyka to najděte, že jo. A neměla zpráva, tady to není. No kurňa, kde to může být? Co tady to je? Ne, to je. To je zase tady ta webo. Kde to je? Viděli jste, kam to spadlo? Vím, že to spadlo do fontány, ale kam? Tady to nikde není. Jsem bázen, tady to fakt nikde není. No a že ještě tady budeme hledat lahvičku, no to jsem fakt šťastný. Počkal, bo někde tady z té strany. Tak já budu hledat tady z té strany. Tady to není náhodou na tom. Není. Fakt to tady není. No, to jsem tam fakt rád, ty vodil. Ještě hledat lahvičky. Já jsem dneska, a tady už jsem moc vysoko. No jasně, tady už jsem moc vysoko, tady už jsem níž. Víte, co ty vahličky, ty jsou tady. Vahlička, já se zkusím znovu zrekonstruovat, takže stál jsem takhle, vahlička odlítla někam sem, no tak kde by mohla být, někde tady v tom proudu. Myslím, jestli ji neuvidím. Ale vidím ji. No to je ta hodně pěkný, ty vodě. Když si takhle zatím všechny, a tak se můžu jít. Aha, počkejte, jestli ona není zatím, počkejte. Jo, tam už ji vidím. Má nevybu, má se, ale spadla dolů, to mě nikdo neodepře. Tak počkat, vrátíme ty čestky. No, takže. Aha, to je water bottle. Tak já to, takže vidíte, potion of regeneration tady mám. Hop. Mohu se naštelovat, dobře.
A water bottle, ale to si nevšímejte, to bude skladiště tam, tady to budu brát jako okr, protože ono v tom sledu není žádný rozdíl. Potom je tady tohleto. Jasně, já jsem se nám odlukoval dozadu. Tady pokud se nepletu fire resistance, ne? Vlastně, fire resistance, 8-minutový. Tady to je tak, a tady to se teďka nejsem pořádně jistý, co to je. Potion of Strange, ano, 8-minutový, takže to jsou... dalo by se říct 4, ale vlastně 3 lektory, který budu chtít vyrábět. Když tady to nepočítám jako lektor, ale jako takový meziprodukt. To je vlastně 3 lektory, který tady budu chtít vyrábět. Jste je viděli, když ze začátku s trošku s failem, ale já bych přísahal, že jsem viděl, že to budu tu té fontáně, ta lahvička. A to nikdo neodepře, protože jsem to sledoval, mám to natočený. Počka, to česám takhle. No, a co si tam dával, když na chvilku pokládat dřevo. A vůbec jsem nepřemýšlel nad těma patrama, protože mě teďka ty hlavičky úplně vyvedly z míry, takže... A to říkal minulý díl, já se nechci koukat na ten minulý díl, jak jsem tam říkal. A to chci vzpomenout. Já jsem si tady měl někde napsat. Na nějaký kus papíru jsem si to měl napsat, tady jsem to nezapomněl. No nic. Bude noc, takže já zatím to přemýšlím, že... To jsou tam vlastně... kolik jsem to říkal? Pro 3 lektory, že to budu potřeba, co? Stejně bude takový zvláštní. Teď nějak přemýšlím, tak to bude docela takový problematický. No pro 3 lektory, takže to znamená, že potřebuji přistavit ještě, když dejme tomu, že se tady budou vařit ty okrut poušny a finální poušny. Dejme tomu. Tady budou okrut poušny a ty finální, takže budu potřebovat vlastně co vlastně budu potřebovat? Budu vlastně potřebovat teď mi to vypadlo úplně z hlavy, co budu potřebovat? Přemýšlím jo. Ne, koně nic, teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Mě to úplně vypadlo. 3 patra budu potřebovat, takže... Já jich potřeba vidět, kolik tam je místa, ale jsem nejdřív vyspat. Koně nic, jak nepodám, jak mě to moc nemyslí. Třeba bych jen, kolik tam je místa, kolik ještě je tam místa, abych to nějak rozhodnul, aby ty patra byly jakž tak relativně stejně velký. Já mám pocit, že jsem říkal, že bude každý patro vysoký 3, a teď si nejsem jistý, jestli jsem to říkal takhle, nebo ne. Koňa, jsem tady otočil v sobotu. To se nespomenu. Co to jsem otočil? Jo, v sobotu, včera byla neděla, to vyšel. Takže se teďka musíme nahoru a pojet se, jak jsou patra vysoký. No to jsem odvázal, teda. Jsem doufal, že se tomu nevyhnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Volky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, na 3 patra, to není moc dobré. Počkej, fakt to bylo 10, já jsem to mohl počítat na těch bocích, jestli mě zůstane 26. Vlastně 24 by mě mělo zůstat, ne, 28, počítám na druhou stranu. 28, 27, 26, takže vážně je to 10 bloků vysoký. Jo, to není moc šikovný, ty vodě. Na 3 patra, 10 bloků. Já jsem možná počítal, že budu mít 4 poušny, a ne 3. Tak počkej, že ještě na... 3 patra, 10 bloků, takže... První dvě patra by mohly být kolik? 4? A potom to poslední dvě, to je blbost. A když dám každý patro 3, tak nahoře jeden blok zůstane. A to už klidně ten jeden blok zmenším. Já takhle to udělám, každý patro teďka udělám 3 vysoký. No? A dejme tomu, že někde tady bude takhle potom přepážka, tady na tom boku, jestli můžu už tak rovnou naznačit toho patra. A na to jsem vlastně říkal, že jsem přízový dřevo, že ještě rychle ze skladu. A vezmeme si přízový dřevo, protože jsem, že ty patra chci mít přís. Ten vnitřek. Vypadně z břízy, protože břízu skoro nevyužívám a mám mi tam 3/4 truhly. A obecně nevyužívám, takže jdeme teďka pro břízu. Když pravda, tady na to vypadlo celkem dost. A třeba jsem opatrný. Chcem, by jsem si tam na tu stylu měl udělat nějaký
info o tom, kde co je. Je třeba dřevové opatra, dvě patra níž a půl. A břízu, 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 zatím se vezmu tady to, nebo jak klidně stačí, že dneska se stejně k těm patrům nedostanu. Dneska se k ním stejně nedostanu, k tomu, aby klidčil patra. Takže na to spotřebu tady těch 7, co mám a... bude to. Tak hop. A hop. Takže zase jdeme nahoru. A tentokrát už jíme každý patro 3. Možná si se vydám někde cedulku. A tady je potřebu břízu, hop. A jaká se to vedají od toho prostředního, že to je jedna. Vlastně tady to počítat nemusím, protože se tady jenom teďka nakladat takhle dřeva. Počkej, já jsem to udělal blbě. No když tady to vlastně jedna, dva, tři, čtyři, dokonce ten to udělal pět tady ty patry. No to je úplně jedno. Takže teďka tady vlastně tady to máme zachovaný, takže teďka máme pokládat skor. Já už mám vlastně ten týsený zakovaný spodní řada dřeva, což je tady to. Tady jdeme pokládat skoro. Že počkej, že teďka se musím vám to spočítat, kolik tady je místa. Takže bylo ty 36. A jdeme tomu, že už tohle bude střecha, že 11 tady teďka mezera. A já to udělám trošku jinak. A udělám, že bude patro až sem potlačit, to znamená, že patro bude, tady máme teďka 12 mezeru. A ještě tři patra, že to znamená jedno patro 4 vysoký. Krásně to vyšlo. Říkám to dobře. Je tam 12 a chci 3 patra, že jo. Říkám to dobře. Už mám pěkná hra. Ale zase se odmlčím. Máme to. A já vlastně musím udělat ještě jedno navýšení. A tam bude zase další patra, že točku. A. Tak má to díky tomu neskočil, když se ještě odkopu blbej bok. A to už vlastně základ toho dalšího patra, zase to je do... dřevo a potom by bylo dvě sklo. Tady to. Takže... A žádný tak je vlastně bude to vyplněný. Až na jeden bok to bude vyplněný, takže dobře to dělá. Když jsem tady to tady akorát. Ale to se mi kam znovu, protože bychom si nějaký dřevo potřeboval vzít, takže... Tady vezmu třeba akve 3, protože ještě budu potřeba vytyčit. Jedna, druhý. A vlastně je to třetí nahoře, že tady takhle jsme ještě tři dřeva. OK, teďka jdeme zase nahoru, ještě mám ty perly. Dobré, jsem tu. Takže co jsem to potřeboval, jo, tady to, a to hodíme sem břízu. Už tady je břízu. Hop. Hop, výborně, to je další patro. Takže jako to není vysoký 4, ne? 1, 2, 3, jasně, že ne. Se to šlo blok, víš. Počkat, to nějaký tím měl blok, víš.
Kolik je tady to? 1, 2, 3, fakt jo, obok, víš, to musí být. Až tady to musí být to dřevo. Takže já teďka napravdu musím postavit ten obvod pro to další patro. No, to bude ještě prča. Že teďka postavíme obvod pro to další patro. Což je vlastně tady to, tady ta řádka dřev, tady tam toto ještě ne. Já mám takový pomocný. Jo, vyplnění mezer. Hop. Jinak jsem včera, když jsem hrál za kamerou, zjistil je, že vám to ukážu. Koukejte na to. 798 vesničenů tam je. No, není tam přímo vesničenů, tam vidíte, že jsou nějaký golemové, tam asi 6 golemů. Ale strašně se tam namnožili ty. Já vždycky žiju k tomu, tak se to začne trošku rozmělagovat, že mě to třeba spadne, když nenatáčím, tak mám většinou kolem 100, 120 fps, přijdu tam a spadne to na 15, takže. Počkejte, co to, jelika, vlastně tady to ne, teďka potřebuji sklo. Čte sklo, tady to jedno, nejdřív chci dělat. A je to. A jdeme na další stack. Další stack. Hop, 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 hop. Tak bude snad ještě. Dva guly. Teď se aspoň na těch 40, 50. 40, 40, 30. 40, dobré. 20, tak tam nějak to začíná. Ech, to začíná sekat. Tak. Taky. Víte, že pak se stalo 3 farmu, když to tam na řadě bylo mnohem větší. A? Moc. A co to se utačem? Tak jo, že to je 3, takže teďka potřebuju. Počkejte, to je nějaký. Jedno. Druhý patro. Tohle je třetí patro, že ještě tady bych potřeboval jedno na plácno. Sakra, jak jsem počítal? Tady rozhodně ještě jedno patro na plácno, teďka zase musí být 3, což je 1, 2, 3, to bude akorát ten pocat. No kurím, jak jsem počítal, že okr pojištní plus finální pouštní 3, to tam redstone nebo ghoststone. Vejme tomu, že tady třeba bude fire resistance, tady bude strength, a co to bylo to poslední? Regeneration, tady by mělo být regeneration nad tím. Takže já to tu dělám ještě, takže já to mám ještě malý na to snad, ne? No nic, každopádně teďka jdeme tady na to. No to stejně asi dneska nevystačí. Jo, tady přesně to, čeho jsem se bál. Počkejte, tady to je 1, 2, 3. Uff, takže ne, ty jo. Tady vlastně teďka bude patro, ne? Ne, kecám, už tady na tom bude patro při dělání. Já teď to dělám blbě. Se dostanu tam na to poslední. Ale muset dělat takhle ty řádky. A bude noc? A já nejdřív si tady to dělal. Vidíš nebo. Aha. Hop. A jaká jsem tady trošku v pasty, že hop. A mu to ufá, dobré, skočil jsem to. A tři. A došlo dřevo. Já se dojím, to je... Perle mě celkem ubíraj. Co mě to doplní, ho? No to je to zajímavé, ta stavba tady. Před těma oknama. Krát jediná věc, která mě trošku mrzí, je to tady brání ve výhodu do toho balkonu. Já jsem se vždycky cenil toho, že mám takový výhled na tu vesnici, to tady trošku překáží. A to je jedno. Ale začíná to tady být představení, takže musíme zaplňovat každou volnou plochu, kterou tady máme. A ono zase úplně to nebrání tomu výhledu, oni ty balkony jsou trošku snadno, ale tady brání jenom trošku ten rok. Ale co jsem to teďka chtěl, jo, vytvičit tam nahoře ještě to patro, ale počkejte. Asi jdu z blbý strany, já nevím, ale. To kráne, už je tady tato sklo 3, jo, to je jedno. Jo, vlastně to základní patro, už jen proč to je 3. Pojďme vědět, proč to takhle nebylo neobchází, než musím jít sedět dovnitř. Tady počkej, že tady je první patro, potřebuji vlastně 4 patra.
druhý patro, máme třetí patro. A jak to je? Dřevo, dvě skla, dřevo, takže to je tam, že to je... to je tam, takhle pojede ta hranice, že to je dřevo, jedno sklo, druhý sklo, dřevo, takže tam na tom bude teďka, že tam se potřebuji dostat ještě. Hop. Ještě jsem to říkal, že to je dřevo, sklo, sklo, dřevo a že tady na tom bude další patro vytýčený. Říká to dobře, jo? Vlastně třeba s tím se jíme zrát, že tam je tady jedno pod sklem. To je tady na tom boku, takže to je jedna, dva, tři, čtyři, patro. Jedna, a tady to hrně musím zničit, což bude se nám, tam ještě dostat, takže. Tak, on tady jedno, tady to musím zničit, takže, hop. Takže tohle to hop, a je to ze mě nějak nedostalo, to je pěkné. No počkej, tady to vlastně můžu položit se, že tady to stejně bude ještě zaplněný. Jo. Tady to potřebuji stát sem a odkopat tady ten řádek vrchu. Je tady zase bude sklo, tady na tý úrovni. To je sranda, protože ještě budu muset... Op. Pršic. Počkej, ještě bude dřevo, takže to se tady klidně můžu položit. Tady to samý, hop. A jasně, já to nemám vyplněný, takže to stejně bych musel dělat. Co po pálek se ještě tak dole se sbírám, to je to nejmenší. A koukám, že ještě dál nějaký dřevo získáme. Tady ještě to nebude jen tak. A jo, že jakož mě to dřevo stejně už teďka došlo, že... Teď co je ty žiť. Jakmile udělám ještě tady to co mě popadlo. A všechno. Když jsem zůstal, máme jedno dole, vidím. Já si do toho když tak skočím, hop, teď jsem možná mohl použít perlu a teď, no. Ach jo. A je tam, ne. Ne, já to nedohodím, dohodím. Teď ho dohodím. Čekaj, tady to ještě vyplníme, tady je jistý, tenhle řádek. Jistý je taky tenhle, ten řádek přijde stejně, nebude potom zevnitř vidě, bude na něj bude ta podlaha. A jestli je ještě tenhle ten řádek. A je co vlastně vytyčíme vzor, jak to bude vypadat. Pro ty další patra, takže... Co skládají? Jedna, dva. Vytyčíme, říkám, teďka vzor. Takhle, takhle, a budu se ještě nazvičovat na ty sloupy. Sice ne o moc, ale o trošku, jo, vlastně o kolik. To je to, jak se počítá, když se po ránu, když je pondělí, ale to je jedno. Jasně. A jaká potřebuji ještě. Počkejte, jak to tady teďka vlastně potřebuji, když vlastně se dělá tady na tom řádku ve sklo, ale tady na tom ještě. Ne. Jo, a to jedno mě nemohlo vyjít. Tak, pošle ještě sklo, a tady to děláme, no. Takhle. A o kolik potřeba ještě tady, tak to nám zvětšilo. Jo, to ještě skoro hotový a tam nám ještě chybí dvě patra, to je pěkný. Takhle je trošku nesourodý tady teďka. Když to by byla celkem zvláštní ta stavba, jak se na to koukám. No nic, o kolik potřeba ještě nám zvětšovat ty sopy, takže... Jeden blok tady máme, že to je druhý blok na úroveň skla, třetí blok na úroveň dřeva, čtvrtý blok ještě na to a pátý střechu, takže o pět bloků ještě budu muset každý svou zvětšit. Už tady teďka mám patrovity. Jedna, dva, tři, čtyři, že dokonce mě jedna bříza zbyla, že jsem se přepočítal. To pásem časem, to je jeden blok. To super ho jako tady. No? Klidíme sklo. Vezmu si nový stack pere a jde se těžit do megatajgy. Takže uklidíme sklo. Trošku si dám takhle. Vezmeme si nový stack, těch už tady taky musím máme ty, abych tady měl obnovit zásoby všeho. Teďka jdeme obnovit zásoby dřeva. Později budeme obnovovat zásoby ještě pera. A to už tak udělám za kameru, že skočím do Enderman farmy.
Tam jsem taky nebyl pěkně dlouho. Vlastně od posledního enchant dealu, který byl v květnu. A máme listopad, no. Pěkný, pěkný. No, tohle tady někdo psal, to zruším, ale šel se s tou zpátky, jestli mě zůstane místo. Nebo za kamerou. Tady se zasepuje tohleto, tož to levituje. Já tady ten tady neskáčel stromy, jestli. Bude, jak jsem těžil, jak jsem tady to stěžil. A tady to koukám zůstalo. A ne na dlouho. Nejdřív káce tady ty prťavý. Jako jediný bug tady. Jak to bylo pro buglí do toho, neviděli jste to? Tu grafik, texturu. Jo, a tady jsme asi někdy byli. Co ne, někdy, ale někdy určitě vidět, jsou tady torčiky. Je, ale tohle nechci. No když mohl, tam tady nejde mohl zasát. Ale nepočkejte, asi se sbírám na 4, ale spíš tady zasadím jeden velký, než takhle. Tady ty prťavý. Prťavý tady se chci naopak pryč. To bychom měli, další strom. Další strom na pokácení, prosím. Kde to zůstalo tam? Tady další malej. Další malej. Možná bych měl jít trošku hloubit do té megatagy, já jsem se tady negrifoval hned jako na začátku, ale obnovit se to dá vždycky, že jo? Ale už mám 300 dřeva. Tady je ta houba, která mě tady celkem vadí. Mám saplinku 3. Po 3. Tak to jsem to sebral, možná nějaký dřevo. No furt, ale 4 saplinky, máme na jeden velký strom. Tady ten tady rovnou někde pát. Jako really? Tu houbu nechci, ale. Teďka budeme přemýšlet, kam umístíme další ohromný strom, který tady vyroste, snad co nejdřív. Počkejte, ten není tady, někde tady. Tady je. Halo, jak to je na tom nabalený, to je dobrý. Tak už nebude nabalený ho nic na ničem, protože tady to všechno odpadá. To si troufám říct, bude hodně saplingu z tohohle. Tady to je hodně, to je větší na tom. No, to je fakt celkem drsně, tak to vyslíte si dál screen. Dobre. Kam umístíme tady ten velký strom, tady taky hodně místa, hop. A je takhle, pojď sem, pojď. A musím spavit toho, protože on potřebuje celka... Už jsem se naučil, jsem tady sázal ty velký stromy. Že on potřebuje celkem dost místa kolem sebe, aby vůbec vyrostl. Tak, pojď, jajka, to se modlíme, hop. 1, 2, 3, 4. A můžeš růst. Místa tady máš dost, tohle ti opadá. Tohle aktuálně nechci. 2, 3, pojď ještě jeden, ale tady jich je hodně. Wow, tady jich je, wow. Já tady vlastně o ten strop v té jeskyni. No, spíš u té jeskyně. Jo, já nemůžu utíkat, takže... Tady to. Tak a půl dřeva, já nemám představu, kolik to je. To má opracovaný, takže já si to opracuju, hop. Hop. A no, ještě něco a těžíme. Tady není moc místa, ale... 16, takže mám na 4 velký už. Tady není moc místa, tady je hodně místa, vidím. Tady koukejte. Tady je hodně místa, takže... Kam opáčeme, kam jsem byl opáčený, že hop. To je hodně místa kolem sebe, že hop. Víš, to možná nebylo tady to dole, ale... Cekne. Víš, mám zase noc. Mám zase bude noc. Obu nechci, zkrátím tenhle strom, ještě já jdu se vyspat.
No ještě, možná bych se tady mohl nafarmit nějaký skeletony, ty vodilo. Udělat si bohu a zkusit ten nechat hnedka vyrůst. To je možná dobrý nápad, ale nebudu tady u malinko dál. Ale prostě. Jdeme malinko dál od toho. Teď se asi stoupím tady jako do toho kopce. A odsadě budu střílet píkem. Jo, tady bude nápad. Na loku mám dost. A bude odsadě střílet. Počkej tady. Ši. Nevíte, co vás čeká. A tady možná on co může přijít. Víte, takový to světlý nalevo. Tmavý. Světlý. Tmavý. Světlý. Tmavý. Světlý. Tmavý. Já už myslím, že tam je Enderman, to je ta hvězda. A nebyla to tak, takhle z té dálky tam to nad tím křížkem. Hejbe se, hejbe se. No, skoro nahráno 30 minut. No jak spavnu ty se, mám zapomnou obtížnost vůbec, mám, teď jsem se to viděl několikrát. A tady je hodně ovcí. No hodně ovcí, jsou tady tři. Hoši, kde jste? Já chci ani skeletony, ty láska. Dneska chci ani skeletony. Ne, už se tam vyrůst. A dáme se už první. Zombie, creeper, ale teď někde slyšel skeletona. Slyšel jsem kosti, tak kde seš, Kostě? Kostě, kde seš? Co ti dva? Nech tam stojí vedle sebe, to je dobrý. Já už mi to riskal, je to normál, ty tam má lávka. Skeletony, ne zombíky, ty mě jsou na prd. Nechci s ní maso tři kosti. Asi ani půjdu spíš s mečem, protože... Dobrý brnko vydrží a já jdu někam jinam, já vím kam půjdu. Minut, kde se jich spawnuje hodně, takže počkejte. Přeběhneme rychle. Já chci poumí, já chci rovnou zkusit, jestli ty stromy vyrostly. No, teď se malinko seká, aby jsem u těch lesní černý. Ale Enderman. A to nechci. Chci... Skejte. Dobré, čumí na tebe. Mě vidíš? A tam jsou skvěle, to už je vidím. A koukejte. Máme perlu. Teda doufám. Pojď sem. Tyhle, ty jsi pomalej. Já nemám puštěný vlastně zvuky. Jako zvuky přišli, takže počkejte. Creepři, creepři. Oho. Já věděl, že tady spawnuje hodně. Tady bych to nějak časem osvítil, tady mám pocit, že jsou možná někde nějaký. A jestli to laguje kvůli tady vesnici. Teď nějaký creepr přijde dozad a zničí to tady. To tady jsou za dobrý logi jako. A víte, jak koukám od vesnice a je to v pohodě. Koukám k vesnice a je to pěkně na pohodě. Ochu, tak to letá ne. O, to jsem neudělal dobře. Teď po mně půjdu všichni. A já ho chci zachránit, takže počkejte, jo? Tak řekli to chci. A hnedka jdeme na toho skeletona. Na ty skeletony tady je víc. Beberu takhle, chlapče. Pavouček, ahoj, kamarád. Tak, teď to tady dobře logovalo. Chlapče, kde jsi tady? Co tam, hop. Tady přijáme trošku akce. Pavouček. Ani se ke mně nepřiblížil, chudá. A další, potom. Tebe dneska chci, na vlastně dneska lov. Lov na skeleton, já ne... Tohle dropuju samý šípy, ale ne kosti. Jo, jako 9 kostí máme nějaký. Mám to skoro plný inventář, těch blbostí jejich. Počkejte, jo. Co ne, tady si ještě vezmu tady to XPčko. Tam je další skeleton vidím a potom si půjdu ještě pro ty XPčka z toho zombíka, co šel po vesniče. Nech pojď sem, hop. Ahoj. Ahoj, chlapče. Jak pak se máš? Další. Au. Ty jsi první, co po mně vystřelilo a trefilo se. Počkejte, hop. Jako teda ne, že mi to nějak ubíhá, ale tohle nechci. Nechci.
Nechci. Nechci. Dneska mě jde hlavně o ty bílé kosti. Nic jiného. Ježíš, já jsem u vesnice, on se seká, vidíte to? Hele, zombík. Zarec, ahoj, jak se máme. Au, vidíte to prostě díky těm lagům, jak tě hitnu. Dobrý den, co by tady? To jsou dokonce už tři vesničani, jo? Oh. Bude obrana vesnice snad ještě. Oj, jo, by se možná postavit golema, ty lodi, když on by zase zdrhnul tam vůbec. Odstřelujeme, odstřelujeme. Dobře. Ani moc nevíš. Enderman, Enderman. Oh, oh, oh. Tři creepři, mrzlo snapné. Hop. Ahoj. To se hodně nějak odrazilo. Ahoj. Ahoj. S Bohem. A je ten třetí tady. Čus. Dobře, na ránu. To mám rád, ještě creepy dávám na ránu. A tam jste se jako chlapci dostali jak ty lodě. Pak není už, že furt padáte. O, oh, o, oh, tohle není dobré. No proč ne? To jsem dělal blbě. Záchrana vesničanů. Utíkejte chlapci, už se blížím, na pomoc. Nečum tam tak. Není tam nic, bekli koukání. Ne, já jsem se netrefil. No do pič, jako. Tak ale není už, že padaj ty hodě, že se takhle vybugoval, ale já tam možná ještě udělám jeden bok. Už to si nepomůžu, ty, jak to udělat, aby se vyprovokoval lidi? Můžete mi napsat? Jak to udělat, aby se takhle neprovokovávali skrz ty poty? Zkuste to, protože potom takhle ti bobci padají, že jo? Možná ještě myslím nějak tady, takhle to tady ještě ohradit okolo dole, když by to až tak spadly, ať to však dole. Ale ať dělat to možná bude jednodušší. Je to spíš ohradím pod kameš a osvítím to tady dole. Prostě. Aby se prostě k ním aspoň tak nedostali, když už ty blbci spadnou. Je to bylo asi padat furt. Že ne, musím si jít, ale chci ještě skeletony. Máme nějaký šíp, kterým jsem se netrefil a teďka co chci? Tohle zahodit, tohle zahodit, tohle zahodit. A jít ještě najít nějaký skeleton. A nebo bránit vesnici, to je jedno. Hoši, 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 proč jste udělali tohleto? To slyšíte tam nahoře, jak je jak dupou? A jich tam šel, nemůžeme, se to bude děsně hodovat, že jo? Pozor. To mám větší strach. Hop, do boka. Creeper cípnul. Cípni. Děkuji, pane. Děkuji, že jste laskavě odumřel. Šmará, přemýšlím, jak tady to aspoň dostal do té vesnice, ty hodně, nějak přes ten plot, tady ten první. Počkejte, to možná šlo nějaký přes to dostal, ukažte. A já přemýšlím, jak to tady, co se zase nám dá. Pište, pište. Ježíte tam nahoře, jak dupou. Kapce, já vám to tady opotím za kamerou. A osvítím, hop. Bohem. Hej, jak tam jenom ušel ten šíp do něj. Bo dobrý. Ale, 35. level. God forma se vyplácí. A neumírat taky. Jau, au. Celkom křížová palba, ne, chlapci?
Co nechci, nechci. Nechci. Věděl jsem, že mě dopiju, nechci, nechci. Enderman, Enderman. Umí bloky, krástež. Umítež. Ničit to. A zabíjet. To. Pak by se moc nepovedlo. Ne, už mi se tam vyspali do joky, ty vodě. Pojď sem. Au, nějaký drsnej, ne? Bohem. Jak tam jo stále já takový. Bohem. Ježiš, já jsem nechtěl zrovna zničit kytku, pane bohu. Já se nemůžu utíkat, ty vodě, tady dojde celkem rychle, jo. Počkejte. Nedívat se. Potom přizbrojíme na sekírku a chlapci jste mrtví. Hop, hop. My máme 16 perel. 16, ok. To jsi mrtvý? To tam moc nevydržíš. Ale pojď ještě ty, se rána nedožiješ. Je, konečně dropnu peru taky někdo. Hop. Ty kam zdrháš? Což mi bej? Co tě tady něco zabilo? Ještě jsem tady, ty vody, jinak už byste byli mrtví. Počkejte, hop. Já zkusím tam schválně dostat ně. Se nevím, jak, ale nějak se mi to snad podaří. Tak já začneme 40 minut, dalšího budu se ukončit. No nic, počkám, tady než začnou ty příšery hořet. Snad schořej, cípnou a tak klip. Klípři! Ty aspoň nejdou po vesniče. Volem. Pojď headshot. Tak nevím, jestli to bylo headshot, spíš to bylo asi rameno shot, ale to je jedno. Jestli ta vůbec máš nějaký rameno. To je jedna zelená potvoro. Vedle. Po dlouhé době jsem se zase nedřešil. Počkejte, tady cpečko chci. Jak to je o cinká? Mám já to cinkání. To je co, to je šíp nebo zombík šíp? Máme zombík. A pavouk. Ale zombík cípne. Počkejte, hlavně se nedostane do řeky, když tam ho zabiju, jestli se dostane do řeky a ten je blbej. Ten tam chcípne. Tři. Dva, jedna a kousek. Nic přemýšlím. Jo, když to tady někdo dropnul bramboru, no to je houba. Hej, já to tady se vážně oplotím, tady to pod tím. Tady ty brzo taky spadnou, já už to vidím. Jsou tam tak nahňácený. A počkej, ty by možná se podařilo zachránit, když tam zrušil ten pot. Tam ještě skočíme rychlosti. Projekt Megataiga odložíme na chvilku. A dáme ještě zombík. A ten taky brzo chcípne. A tam je jako zmatený, já už chcíp. Já chci teďka do vesnice. Ještě mi tady tu jednu peru od toho hodního černého pána. Chci se sem nějak dostat, hop. U mě tady to je vyrostlý. Když dá někdo to sázel, to je jedno, už já jsem to nebyl. To zrušíme. A se zavřeme. A necháme zajistit ty vole. Tak teď se to dobře seká, mám 10, 11, 12, 15 FPS, tak no, to je dobré. Takže kde jste byli? Tady jste byli hlavně pro buklí, co? Kapci, kapče ty uhni, počkej. Nechci tě jítnout, pojď sem, pojď dovnitř, pojď. Já ještě tam k němu půjdu, tak ho schodím. Ty vole, už je dole. Pojďte dovnitř. Trdla. Já se chci schodit. Druhé je dole. A vlastně chci schodit, pojďte dovnitř, sakra. A výborně, tebe jsem aspoň dostal. Takže ještě aspoň jedno, tak aspoň úspěch. Aspoň trošku. Tor. Zahradit. Někde pásnou ty torči. Pojďte dovnitř. Druhé je dole, no spíš už vlastně třetí je dole. Eh? Tak vlastně jsem zachránil, tak aspoň něco. Tyhle, to je hrozný zvuk, počkejte. To je tady. Aspoň částečná úleva. Takže aspoň neslyším ty vesničany.
Tyhle, ten golem tady celkem překáží, já vždycky zabijím, že je to stát moje síly. Tady zabij golem. Tady pak se vybukují tady, pokud se nepletu, ne? Kde jste tady? U ní. A mě nespadněte. Trdla. Záchranná mise. Aha, takhle na to musím, výborně, už jsem na to přišel. Ty vole! Jednou tam tady dostanu a druhý tam přijde, no to snad ne. Počkejte, hop, honem poty, honem poty. Ne. Dobré. Záchrana. Ty vypadni, vypadni. Ty vole, nečumte na mě, já jsem nervózní. Nečumte na mě. Prodáváš. Tak to si steč za klobou, mám lepší. Jo, jsou dokonce dva bugy do sebe, aha. Ne! To ještě bude sranda. Uděte. Uní. Uní. Jo, chci nějak mezi ně trefit. Dobré, no. A co se to nepovedlo? Ty vole, teď se to dělo schodil, teď to nebá moje chyba. Ty vole, ne. To jsem neudělal dobře. Zapadněte, zapadněte. Tak, možná jsem jednou zachránil tady odsak, no. A nahoře ještě nějaký jsou? Nevidím. Šmáš, co to tady zase je. Buď to ty dole zabiju. Teď je tež možnost, nebo to mám nějak oplotím. Hele, tady už nejsou probuknutí. Takže mi jasný, že jakmile se odhlásím a přišel jsem zase do hry, že si tady ze sebe miliarda probuknutých. Počkejte, já tady vyhodím tohle. Nechci. Nechci, nechce to nahoru někdo vyobchodovat, chlapci. A ten ty bouny si nechám. Prostě. Ty vole, tady jich je. Teď co? Šup, šup. Já vás, chlapci, nemám náladu. Stejně nikdo z vás nic zajímavého neprodává, XPčka z vás nejsou, jako vás takhle pozaví. Ale se nedá nic dělat, nemáte být trdla stát u těch potů. Nebo když jsem vám tam nabídl jít možnost za svými kamarády, tak jste ho měli uposlechnout a jít, jako já to nemůžu. Že jsem kvůli vám musel vypnout zvuky. Teďka, jestli po mě ty golemové půjdou, jsem celkem v prsticích, jim žákně vlastně ničeho moc nechodí, takže to je stejně jedno. Že? Sorry, ale musíš. Třeba ty prodáváš. Jo, ty už tebe už se stejně dá obchodovat. Gold farmy, takže mám smůlu. A jsem ty jsi tady jako pěkný v rohu. Nedělám to rád tady to, ale bohužel není jiná možnost. No spíš je to jediná možnost. A poslední. Takže jsem mě nakonec zachraňoval zbytečně, stejně. Teď doufám, že po mě ty golemové nepůjdou. No nic, ale nejvyšší čas to ukončit, zase to má skoro 50 minut tady to. Ach jo. Já přemýšlím, jak jich zabránit, aby se tak fungovala věc skrz ty poty. Ty poty smazat nemůžu, to ne, že jinak by tam napadali všichni dolů, to by nešlo. Tam smazat ty poty. To ne, jako. Když mu zase pustí zvuky. Říkám, to by nešlo tam. Jsme za ty poty, protože to by se to by spadli všichni. Jak je znám. Jak znám inteligenci těch vesničanů. Tak jo. Takže já to teda teďka ukončím a kapu jdu nahrávat další díl. Tak, takže pozor, hop. Tak jo, děkuji, já to pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, jo. Dneska to bylo takový hodně odvětví. Nejdřív jsme tady stavili, potom jsme těžili a potom jsme se ještě tam vzadu věnovali vestičům, nakonec jsme udělali takový trošku drastický opatření a... No, já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se o tom nenudili a... Zase někdy, ahoj.